Ahoj, ahoj, zdraví vás Minecraft Kid. Budem natáčet s Floodem, zase Twiny a Flood. Dnes to bude takový trochu jiný, protože jak vidíte, tak jsme si stáhli parkour mapu a budeme hrát vlastně custom mapy. A tahle mapa se jmenuje Minecraft's Edge a je to asi jedna z těch nejznámějších, no. Tak Flude, něco k tomu? Ne, tak můžeme začít. Doufám, že se vám to bude líbit. Tak jdem. No, takže tady máme plavidla, obtížnost na peaceful, neníčit žádný bloky, jestli umřeš ze začátku, neskákejte z budov, jestli jsou moc velký, vemte si nějaký minekartky. Počkej, prosím tě, na chvilku. Někdy ploty budou vlastně, kam nemáte chodit, běž, používajte texture pack, no a to je asi všechno. Tak tady máte bednu, kde je to, že jo. No, tady máte minekartky. My jsme si samozřejmě dali to pork chopy, protože jaksi je to takové blbé, když hrajete třeba 1.0.0 a umíráte. Dáme si ještě song. Já tě strčím. Já už bych tam byl. Hovno bys byl. Byl, no. Říkám, hovno bys byl. No byl bych, no. Au. Takže fail. Další fail. Další fail. Takže tahle mapa má trochu pokaděný spawn. No. Sprintujeme tam. Skočíme dolů. Hop. Tady máme věci. Minekartka spadla dolů. Flood zmizel. Skočíme nahoru. Flood se objevil. Naprosto zbytečný jezdit dolů. Jde do uši. Na téhle mapě je naprosto zbytečný sprintovat, nemůžu se dostat ani na žebřík. Už jsem tam byl. Nebyl. Takže tady máme žebřík, jdem. A v tom taky jsem. Nejseš. Ne? Čili jsme oheň. Bludí, ne. Tak. Jump. Au. Twiny, počkej, prosím. Jsi trošku napřed. Sprintuj, ne? Křup. Tak jsem tady.
a taky nezapomeňte, když tak video lajknout, komentovat a tak dál. A poslat dál. Děkujem. Jo, přesně tak. Možná zveřejnit například na Facebooku. Možná budeme mít brzo svoji stránku, jestli budeme úspěšní, ale zatím to není nic moc. Protože máme jednoho odběratele. Aha. Au. Ja, bam! Bam! Checkpoint. Petrus. Je nice. Tak to zase znič. Kdybych Teda věděl, kde je ta post. cedulka. Ale tam se řeklo, nesmíš ničit žádný bloky, ne cedulky. Já chci nahoru. To říkej nějakým Komu? blbcům, ale mě ne. Já se tam skočil, myslím, odtaď. Poka se, ne? Ne, skočil. Ach, můj. Dobrý. Ne, nemačaj to tlačítko. Tak. Co? Aha. Já jsem skočil o tam tať. Necpi se. Můžu se spát, jak chci. No tak zalez. No. Daj, mom. Já mám dia. It's glorious. Hey, pals, what you got there? Fuck! Aha. Co?
Konečně. Když jsme to hráli poprvé, tak nám tahle ta část dělala strašný problémy. Už jsem tam byl, ten blbý žebřík. Neumí skákat panáček blbý. No jasný, cpi se. Neumíš počkat? Jsi sněl dát skin Máry, abys měl třeba plus něco ke skákání. Smetku jeden. Don't be rude. A přece nemusíš mluvit takhle slušně. Nemusíš, no. No a tady v tom kanále je jedna taková pasáž, kterou jakoby když zničíte, tak se ten druhý nedostane dál. Neboj, Flude, to bych ti neudělal. PS, ten glowstone je i ve vodě, jo? Do zadku, já se nemůžu dostat přes tu blbou překážku. Jakou? Žádnou. Už jsi v tom kanále? Jo. Čeká tě tam překvapení. PS, ten glowstone je i ve vodě, jo? Aha. Mohl bys, Petře, tvý nespočkat? Dobře. A já mám pěst. Já myslel, že jsem vypnul to PvPčko. Chceš něco říct? Ne. Já jsem člověk, co rád oplácí. Kurňa. Shit. No, I want to shit. I wanna shit. No. A jak můžete vidět, tak už jsme určitě... Tak už jsme určitě překročili 10 minut. To proto, jelikož jsem si zakoupil Bandicam. Já doufám, že to bude takhle nějak jako lepší.
můžu v pohodě říct, že Bandicam je vlastně... co? Aha. Že je vlastně je o něco lepší než Fraps, no. Aspoň si to myslím. Ti ten první vozík ujel? Jo. Pak možná uděláme taky jednu mapu, takže uvidíte, jako, jak my jsme taky v mapách dobrý. No to teda spánu. Tak. Ne, já umřu. Au. Tak se... Chceš dojít? Ne. Ne, prase. Ty, ale teď se mi to seká jak něco. Zkus tohle udělat bez sprintování. To není až tak. Pohodě. Jo. Jsem tu. No, dobrý, já to viděl, Petře. Tvý ne. Taky ještě jednu. Jo, a jsem tu. Ty boho, proč mám takový postraný nohy? To já nevím. Že bys měl špatný počítač. No to můžeš ty. Nebo špatný. Zašlej. A už zase vedu. Chceš něco vidět? Jo. Look down before you jump. Oh, sakra. Sakra, já hodil hubu. Tak to ne. To je tak hrozně těžký tohle. No těžký, No. spíš nervní, ty. Já tady házím hubu. Nehejkej. Ale ono to je pak víc epický. Bitch. Už vím, jak asi noč přišel na zvuk sbírání věcí v Minecraftu. Já se lámu nohy.
Já taky. Já to neskočím. Já taky ne. A kde seš? Já jsem tam u toho, jak se skáče do vody. Ty jsi umřel? Ne. U toho zlatého jeřábu. No já na tebe koukám, počkej, to musím vidět. Jo, konečně. A teď přijde to ještě těžší. Ah. Kdyby se mi to neseklo, tak to dám na první. No, to mě se to kvůli natáčení taky dost seká. Ne! Sakra. Kurňa, drát, kolovrát. To je nový trend. Píči. Co tam ničíš ty? Co bych měl ničit? Jo, počkej, vlastně ty nejseš u těch sloupů ještě. Že ne? Ne, já se vždycky zastavím. Jak jsou ty 3 žebříky, tak nad tím. Musíš držet space, víš? To mě taky napadlo. Až teď. To a já vždycky, když sprintuju tady, tak to je úplně posraný, no. Op, op. Zkusíme to sprintnout celý. Ty vole. Dobrý, já sem vejdu hned, bum. Že jo? Pičo. Koukám, že jsme ty slaniny ani nepotřebovali, to. Kdo spadne dolů je Somar, protože jak tak... Já jsem tam. Fakt? Na první, kámo. Seš, no. A já jsem řekl úplně něco jiného. To je jedno. Jsem Somar. Nechceš na mě počkat? Já čekám u ničeho. Já počkám. Na konci. Já počkám tam v cíli. Chceš? Cíl není, konec je. Já už jsem tady taky, takže máš smůlu, pinďo. Rocka baby, to do that twist. Rocka baby, to do that twist. So rock on me and do that twist. Petře, rozsvítil jsem ti všechny páčky, ať můžeš jet aspoň ty. To je vidět. První se nerozsvítil. Tak první ne. Tak další už jo. A
a tuhle taky nešmejde. Já vím, že se mi nerozsvítil všechny páčky a chtěl jsem mě jenom zbrzdit. Ale to se ti nepovedlo, protože jsem šel pěšky. Z poloviny. Vítězství! A hovno. Ještě tam nejseš. A jestli jo, tak jestli jsi to zmáčknu, tak seš gay. Vítězství, kámo. A už to zmáčknu. Ne. Super, aspoň můj nejlepší kámoš není gay. Tak ale makej. And I am jumping down, bitch. Whee. Je to fakt? Pošlapat. Aha. Fake. Fail. To je no, fake je hezčí. Počkej, na to se musím jít podívat. WTF? Počkej, aspoň zjistím, jak to je vyrobený pod tím. Aha. Tak počkej, uděláme si radost takhle. Řetězová reakce, jdi se koukat, já to zmáčknu. Ne! Nic nebudeš mačkat, podíváme se na to společně. 3, 2, 1, teď. Whee! Thanks for playing. Yeah. And you. Thanks for watching, mates. Ani cookies nejsou. Cookies! Cookies, cookies. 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 Dokončili jsme mapu. Cookies! Tady máš cookies. Cookies. A vítězem je Cookies. Flude. Cookies. Tady nejde o vítězství, ale o cookies. Cookies. Oh. Stejně jsem vyhrál. Ale cookies. No. Vítězství. Tak a my se tedy s váma loučíme. A ještě teda, buď to možná dneska, nebo zítra, nebo pozítří, prostě v nejbližší době. Ještě s váma natočíme, možná Minecraft Edge 2, protože je to fakt jako hustý díl docela a je to sranda prostě, tak my se s váma loučíme. Čau. Čau.